Hejdo, co se stalo tady? Dneska! Dobře, Jirko! Dobře, Jirko! Dobře, máme bílý stupni! Snaží se pochopit! Hejdo! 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 Ovulace, pojďte. Oj, volaj, kurva! Jedno! Kde jsi, Žetku? Jedna! Jirko, dneska to je na tobě. Co se stalo, Edo? Kde jedna? Edo, co se stalo? Hoši, hoši. Hoši, hoši. Dneska jsme svalili, Slovácko jsme svalili a Bruna jsme s tím uslavili. To ale není všecko. Lieva ten čeká taky děcko. Máme tady miminko. Jdeme pro jej. Zigi, zaga, zigi, zaga.